násobení číslem 7, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání. Na číselné ose vyznačte násobky 7 a vyznačené body popište. Jdeme na to, začínáme 0, 0 a budeme popuskakovat po 7. Přičítat 7, 0, 7. A dalších 7 přičteme 14 plus 7, 21 plus 7, 28 plus 7, 35, plus 7, 42, plus 7, 49, plus 7, 50, 6, plus 7, 60, 3, plus 7, 70. Tak připomněli jsme si násobky sedmi, no a nyní bychom si je měli trošku procvičit. Tak, jak si je procvičíme? Balónky. Kliknutím označte balónky s násobky čísla 7. Takže fajn, ale je mu zase po pořadě 0. Tady nevidím, takže dál 7. Dál 14. Pomozte mi ukazovat. Jo, tady 21. Dál 28. 35. Hledám 42. Tady 42. 49. 56, 63, 70. Je to dobře, všechno zelené? Výborně, všechno zelené. Tak to zkusíme ještě na té druhé hře a tady už to nebudu brát po pořadě, jestli je umím. 21 je, mhm. 56 také, 18 není, 49 ano.

7, 58, 42. Výborně. Tak, a jdeme na tu osu. Na co ty budeme používat tady? 8x7. Víte to někdo? Tak kdo to neví, tak postupně přičítejte 7, a když na prstech zjistíte, že už jste přičetli 8 krát tak by měl být výsledek 56. Takže ještě jedno. 3 x 7, 21, protože 7, 14, 21. Výborně, tak teď vememe tu druhou a jdeme na to. 10 x 7, tak to víte, 70. Takhle to vypadá postupně. 2 x 7, 14. Stíháte? Asi jo. 5 x 7, 35. 3 x 7, 21, 4x7, 28, 8x7, to je těžký příklad. 57 nebo 6? 56, ano. 9x7, 63, 6x7, 42, možná, že jsme prošli už všechny příklady. Takže naučte se příklady, anebo perfektně, Umějte řadu násobků sedmi.